Mapa číslo 4, první kolo playoff Asus NQL 2, EO versus Forsten, Toxicity. Tohle je mapa, která bude asi ještě víc v obrazích než Hektik možná. Uvidíme, já nevím tedy jaký EO hraje, ale vypadá, že ústojně. Vzal tam Megu, vzal i Redko, takže Forsten je od začátku pod tlakem a určitě asi znervózní. Forsten určitě si nemaloval, že by EO mu nějak zkomplikoval cestu do semifinále, ale je vidět, že EO po těch úvodních dvou mapách, kdy vypadal nejistě a nebyl příliš sebevědomý, tak po té vyhrané třetí mapě, teď na Toxicity od začátku, je na tom lépe a bude rozhodovat nějaká chybka a určitě úvodní souboj. Teď to bude brzo mega, uvidíme, kdo ji vyhraje. EO výborně tam vstoupil do toho souboje a teď bude hodně nastupovaný na dvou podpor, protože pro Redko to asi stíhá, měl by se dát pozor, aby tam nebyl pozorný pas. Souboj Plasma versus Lightning Gun, nakonec si to... O, krásný rail. Nakonec to vypadá, že to bude hodně takový asi vyrovnaný. Forsten by určitě neměl nechat nic náhodě, protože jakmile nechá Eja rozehrát, tak by to mohlo být ještě v tomto úvodním duelu hodně dramatické. Minuta 16, minuta 17 a my sledujeme situaci u červeného brnění, kde létají raily vzduchem, samozřejmě i rakety. Teď se tam trošku nepříjemně dostal do kyseliny, výborný, jo, ale to byl fantastický rail. Hodně pěkný rail a hodně důležitou tuhle situaci. Ta mega přišla výborný, jako na zavolanou. U raketu tam velmi chytře trefil přes takový ty mříže, takže Forstena skvěle zasáhla. Vidíme si Forsten přepřel do tohle sobě a přišel. Teď tedy úvodní frak v podání hráče Necrorazer z Forstena, který stahuje na 4-1, ale ten začátek určitě byl pro něj jako z noční můry, ale zatím na herním serveru bude odbíjet druhá minuta, takže ještě spoustu času a nás tak čeká určitě hodně atraktivní souboj. Teď to byla škoda. Dokonce by se do toho souboje možná stihl vrátit. Forsten tedy začíná pomalu Alice dotahovat, takže EO by si měl dát pozor. Teď tam může pouze sledovat po vzdálí, jak bude jeho soupeř brát Red Armor, ale dokázal tam trefit ten důležitý rail. Další. Hodně ubírají a tak frustrují toho soupeře. Je to tady ještě rozhodně, tady u nás Zipoint TV Studio nebalí a teď ale podlehl již po třetí a to jeho vedení se začíná nepříjemně stenčovat. Forsten se tam pokouší se svojí raketou ulovit Eja po spawnu. Ten čeká na tu Megu a nakonec to dokázal protancovat kolem něj a ještě si připsal frak plazmou, tak to je opravdu... Ta situaci Forsten moc nezvládne. Parádní moment si myslím. Ejovi nevyšel ten raket jump, který byl poměrně důležitý, aby si vzal ten rail. A to byl hodně teď agresivní nápor s tím Lightning Gunem a zaražená raketa. Forsten už zase se dostává do nepříjemných situací a prohrává teď opět o 3 fragy, 3-6. Bude důležitý, že vyhraje tenhle souboj o red. 35 pointů na straně EA nakonec nestačilo, bohužel červené brnění tam tak nechal svému soupeři. 3-20, 3-21 a teď opět oblíbená EOva situace na ostří nože u Megy. EO hraje poměrně hodně agresivně, zatím to vychází, ale pokud by Forsten tyhle raily trefoval... To je velká škoda, teď já jako like jsem věděl, že z pravé strany tam ten EO přijde asi přímo do zaměřovače Forstenovi a taky že ano. 6-5 a... Forstenovi se možná u červeného brnění podaří, ale ne, tak EO to dokázal na poslední chvíli. Je vidět, že EO už nemá opravdu co ztratit. Tato mapa může být jeho poslední, co se týká druhého ročníku Asus NQL 2. Hraje se o dotaci 40 000, první hráč si v Asus Finals 10. prosince. Doufám, že i před vašimi zraky odnese herní notebook Asus G74 SX, který zde máme i ve studiu. Myslím si, že to je opravdu solidní mašina a hráči tak předvádí opravdu krásné výkony. Teď opět u červeného brnění velký souboj, rakety letají, jeden hitpoint. Podání EA, který tam tancuje, jak dokázal přežít, to je neuvěřitelné. Oh! Tak dva, tak už má dvakrát tolik, tak jde v klidu, aby nespadl ty lány. Ta kyselina by mohla být smrtící, ale s dvěmi hitpointy tam teď dokázal EO přežít svoji smrt snad dvakrát za sebou. Ale bohužel se k ní asi nebude schopen dostat, výborně to udělat, takže to neskoušel vůbec. To je
s dvouma hitpointama někam běhat, to asi není srozumí. Teď má problém s tím, že než bude schopný se nějak zdravit, jestli vůbec, tak Forsten týkne plnou kontrolu. Forsten ho tam teď vyprovází s tím Lightning Gunem, bylo to jenom otázka času, ale Ejo nastřádal další cenné vteřinky, blíží se nám polovina čtvrté mapy. 7-6 a Ejo zatím sklízí tady i u nás v komentátorském stanovišti, kde kromě Pragmy mám Chrisu, Needyho a samozřejmě svého kolegu Pospiho. Zatím pochvalné reakce, tak uvidíme, jestli to bude pokračovat dál. To byl hodně dva důležitý raily. Tam to vyšel dost špatně z toho, že se bral retko. Tam Forsten s dvěma hitpointy šel též do rizika a Ejo se zastavil sám. Nepletu, byla to tam raketa. Takže 6-6 a opět je tedy vyrovnáno. Ejo bohužel tak ztrácí to svoje vedení, které v jednu chvíli měl snad už opět fragu a teď ze spoda fantastickým railem se vytáhl a opět jako lev bojuje na této mapě o přežití v playoff Asus NPL 2. Vidíme, kdo teďko vyhraje ten další souboj v Omegu a Forsten tam čekal, to je škoda, že tam Ejo nepřišel po chvilku dřív. Čeká nás červené brnění. Ejo už to má v levém oku. A pěkně zamířil jednou, po druhé bohužel to nevyšlo. Forsten se brání raketami, ale teď dostal Eja tam, kam potřeboval. A teď ten další rail už by pro Eja znamenal smrt, takže se musí stahovat. Je tam hodně riskantně do tohohle souboje. No jeden frag na Toxicity v poslední minutě, to už i mě začíná být tady horko, i když máme zapnou klimatizaci. Stále sledujete Hitpoint TV, teď tam byla krutá raketa. Podání Forstena a navázání railem 7-7 a je to vyrovnané, přátelé. Forsten může zvítězit 3-1 na mapy a Ejo bojuje o vyrovnání na 2-2. Teď ale to vyšlo perfektně Forstenovi, ten má full stack a Ejo se musí stahovat, protože v tom závěru by mu mohly tyto situace chybět, ale takovéto raily určitě přijdou vhod. Tak každý trefený rail přijde vhod. Ale bude to mít teď těžký jeho se dostat zpátky nějak do kontroly. Forsten ví, že asi nebude moc na zraní. Tyhle raily budou důležitý, aby z té velké vzdálenosti mu ubíral a pokud možno se dostal na to retko včas. Ejo dokázal vybojovat červené brnění, ale dostal se tam teď do pasy. Uvidíme, zdali z ní dokáže uniknout. Pěkný další rail. Teď to byla opět skvělá situace. Tam kudy se skáče, to je. Teď to měl trochu štěstí, myslím, že Ejo tam čekal s railem a nesíhl vystřelit. 7.26, 7.27, dámy a pánové, opravdu velmi dramatický souboj na Toxicity a teď Ejo se opět ujímá vedení o jeden jediný frag, 8.7. Forsten moc nedokázal využít to, že byl nastakovaný, je to škoda. Uvidíme, jak se vrátí čas do souboje. Ejo si dokázal vybojovat díky Lightning Gunu tu Megu, ale hned ho tam protáhl opět Forsten. Vidíme se nám pomalu a jistě poslední dvě minuty a pokud to na Bloodrunu bylo dramatické, tak teď je to opravdový thriller. Ejo může vybojovat druhou mapu a vyrovnat tak, což by pro Forstena bylo opravdu hodně nepříjemné. Teď je to opravdu neuvěřitelný souboj a bohužel trošku možná naivně opět Ejo vstoupil do teleportu. Ale tři hitpointy a Ejo dokázal využít toho, že Forsten měl málo a plazmou tam opět začaroval a vede 9-8. Uvidíme, kdo se vede redko. Právě, že vlastně to bude mít blíž, už to má lepší na hodě, kdy má čas. Ejo se tam teď ohlídl a v pravý čas dokázal uniknout. Udělá dobře, že vzal ten rail, aby mohl z té velké vzdálenosti nějak Forstenovi ublížit a zpomal ho k tomu toku. Forsten teď jde opravdu do rizika s tím svým Lightning Gunem, ubírá Ejovi hodně a ten se nakonec musí stahovat. To červené brnění teď bude asi hodně důležité, dámy a pánové, protože hráč, který do něj půjde, se vystaví riziku, že tam bude odstřelován, ale nakonec Ejo dokázal celkem bez souboje tento předmět vybojovat. Hlavně Forsten si nejde pro tu Megu, tam asi nevěděl, že se bude spawnovat. Souboj o Megu, který teda nakonec vyhrává Forsten, ale za jakou cenu ty rakety teď Ejo musí trefovat dobře a nakonec je Forsten, který vyrovnává na 9-9, 9-12, 9-13, přátelé, a tato mapa stále nezná vítěze a Ejo teď ale další skvělou raketou si řekl o to, že ještě v playoff chce přežít Asus NQL 2 v přímém přenosu a Ejo teď vede už o dva fragy 11-9 a schyluje se nám opravdu k velice dramatické situaci, kdyby oba dva hráči měli po dvou vyhraných mapách a rozhodovalo by se na páté. Když samozřejmě se může cokoliv změnit, Forsten teď tím Lightning Gunem se snaží udělat co nejvíc.
rakety létají vzduchem, plazma opět Eovi na této mapě sedí a zdá se, že tuto mapu opravdu vyhraje. Bylo to hodně těsný, tam rozhodoval málo, tam každý přežil s pár waypointama, Eo to zvládl líp a uvidíme v poslední mapě, která je, pokud se nepletu, Dismemberment, tak tam to bude zajímavé. Forsten opravdu sundává sluchátka, Eo jakoby děkoval Bohu za to, že tuto mapu dokázal v dramatické koncovce vybojovat a přátelé, co víc si přát než 5 map hned v úvodním duelu.